30. let. Pro mnohé je to ale vrchol komerčního designu mrakodrapů. Mrakodrap Seagram Building navrhl německý architekt Ludwig Mies van der Rohe, který hlásal jednoduchost a čistotu stylu. Na nákladech na své mistrovské dílo ale ušetřil a tak se stal Seagram nejdražším mrakodrapem své doby. Budova byla postavena na vlastním malém náměstí, což jí poskytlo maximum světla a neomezený výhled, na rozdíl od tradičních mrakodrapů New Yorku, které se tyčí z okrajů chodníků a tvoří temné kamíny ulic. Mies byl hluboce ovlivněn historickou architekturou, jak dokazují tyto sloupy u vchodu. Sloup je významný tradiční horizontální prvek. Speciálně tónovaná skla, která snižují oslnění, a ocelové konstrukce zvenku potažené bronzem. Vstupní hala působí výrazně jednoduše s minimalistickým, ale drahým vybavením. Základy světla. Seagram nabízí úžasné výhledy ven, které umožňují rozsáhlá skla v závěsové stěně. Mrakodrapy jsou součástí městského ideálu, z některých se ale stala gota, a administrativní budovy reprezentují chamtivost v obchodování. Výškové budovy se staly symbolem všeho špatného na moderním městském životě, ale při zapojení fantazie dokáží změnit panorama města. Když se spojí provedení, funkčnost a vzhled, může mrakodrap, jako je Seagram, obstát ve zkoušce času. V prosinci 1903 letěli Wilbur a Orville Wrightové, výrobci jízdních kol z Ohája, poprvé v letadle na motorový pohon. První let trval jen 4 vteřiny, ale za několik dní následovaly další a další lety. První letadlo je pečlivě uchováno ve Smithsonianském institutu ve Washingtonu a milu technického pokroku. Než mohli poprvé letět, museli vědci udělat několik objevů v konstrukci letadla a každá změna byla zkoušena, než se stala součástí letadla. Pokusů o let se strojím těžším než vzduch bylo víc, ale mnohé stavili na nevyzkoušených nápadech a nikdo nepoužil metodický přístup jako Wrightové. Nejdůležitějším krokem bratří Wrightů byl systém dynamického ovládání letadla kolem 3 os. Své letadlo dále vylepšovali a brzy ho předváděli vojenským činitelům po světě. V roce 1909 uskutečnili několik letů na dnešním letišti Centocelle u Říma. Předvádění se zúčastnil i italský král Viktor Emanuel III. Bratři Wrightové získali mezinárodní věhlas a jejich společnost začala dostávat lukrativní objednávky. Ale pak nastaly problémy. Wrightové si patentovali metodu ovládání ohýbání tvaru křídel. Glenn Curtiss předváděl letadlo ovládané pohybnými platformy na zadní straně křídel, zvanými křidélka, a začala vleklá soudní hře. Říkalo se, že právní spory umožnily evropským vývojářům získat předstih konstrukce letadel do té míry, že při vypuknutí první světové války museli Spojené státy